Jan Schwab startoval ve třech závodech, přičemž nejrychleji běžel v Ostravě, kde časem 16.53 obsadil druhé místo. Celkem získal 44 bodů a to znamená konečné páté místo. Martinu Holčákovi se stovka nejlépe povedla v Bludově, kde bral čas 16.99. Součet 52 bodů ho vnesl na čtvrté místo v ročníku 2018. Matyáš Leffner ze třech startů zvládl nejrychleji trať v Bludově časem 17.18. Celkových 56 bodů stačilo na třetí místo. Také Lukáš Bubeníček získal 56 bodů ze třech závodů série a na celkové druhé místo ho posunul lepší součet umístění v jednotlivých závodech. Nejlépe se mu dařilo v Ostravě časem 17.01. Jiří Červinka ovládl závody v Jaroměři, Ostravě a Bludově a ve všech zaběhl čas pod 17 sekund. Tři vítězství přinesla 75 bodů a jasné první místo v Českém poháru 2018.